Záruky poznání. Pravda. Ale žádná důvěra v budoucí lepší poznání nás nezbaví potřeby mít nějaké noetické záruky i pro přítomnost. Rozumí se. Chceme vědět, musíme vědět, které poznání je platné, správné a bezpečné. Prakticky máme dvojí záruku toho, že poznáváme správně. Předně řekl bych záruku etickou. Správnost našeho poznání je do značné míry zaručena naší pravdivostí, opravdovostí, intelektuální poctivostí. Chceme jenom pravdu, usilujeme opravdu pořád a jsme kdykoliv ochotni. Uznat svůj omyl, opravit své poznatky nebo přijmout poznání lepší. Druhá záruka je rozumová. To je ta kritickost, o které jsme už mluvili. Jen to budeme považovat za pravdivé, co obstálo ve zkoušce věcné a přesné kritiky, jak říkáme, kritiky. Objektivní, ale vím, že tyto praktické záruky nestačí, aby odklidili skrupule noetické. Když ponoříte do vody konec holé, zdá se vám, že je zlomená. Je to zrakový klam, který dodatečně korigujeme zkušeností jinou. Víme, že se zkušenost mílívá. Mílí se smyslové i rozum. Proto myslící kritický člověk upadá ve zvláštní neklid. Ví, že se může mílit. Ptá se a musí se ptát, jsou věci skutečně takové, jak je vidíme a zakoušíme svými smysly, jak si je představujeme a jak o nich soudíme. Ptá se, co jsou a jaké jsou doopravdy ty věci. A co je, jaké je naše poznávání. Je naše poznání objektivní, to jest odpovídá víceméně věcem, jaké skutečně jsou, nebo je subjektivní to jest víceméně podmíněné našimi smysly, naší zkušeností a rozumovými schopnostmi? Co je v našich představách, soudech a poznatcích objektivní, co subjektivní? To jsou otázky, ze kterých vznikla celá noetika a konec konců i spekulace metafyzická. V naivním stavu noetickém si člověk představuje, že svými smysly vnímá věci tak, jak skutečně jsou, že se v nás věci skrze naše smysly prostě zrcadlí. Lepším pozorováním člověk později shledá, že se naše smysly mílívají, že naše zkušenost i rozum nesobrazují věci docela věrně. A dalším lepším pozorováním sebe samého si uvědomuje, že poznávací subjekt není jenom pasivní, jenom receptivní, nejbrž že činně zpracovává představy, které přijímá zvenčí. Například mimo nás venku nejsou žádné obecné pojmy nýbrž jednotlivé konkrétní věci a přece bez obecných pojmů nedovedeme myslet a poznávat. To vedlo ve vývoji filozofie k mínění, že já, duch, vědomí, subjekt není zrcadlo, nejbrž něco činného, něco, co více méně samo ze sebe vytváří naše poznatky naše poznání je aspoň částečně subjektivní, je výkonem našeho ducha, nebo, řečeno hantýrkou nás filozofů, k starému a původnímu objektivismu se připojil noetický subjektivism. Odtud jsou ty spory noetických teorií buď jsou více méně objektivistické, realistické, naše poznání je podmíněno a způsobeno věcmi mimo nás objekty, objektivní skutečností, nebo subjektivistické, idealistické, jak se také říká, Veškeré poznání je Výkon našeho ducha. Víte, že rozhodný obrat k tomu subjektivismu a idealismu způsobil Kant a filozofové Pokantovi. Co Koperník provedl v astronomii, Kant provedl v noetice. Neřídí se poznání podle objektů nejbrž objekty se řídí podle našeho poznávání. To, co pokládáme za zevní svět, za skutečnost, je výtvor naší subjektivity. Je jenom krůček od subjektivismu k solipsismu. Já sám, solus ipse, já jediný jsem tvůrcem světa. Svět je má představa. Kant a němečtí idealisté přebyli nad člověka a stvořili nadstvořitele. Komické, jak může být lidský duch tak domýšlivý. Subjektivism krajní, to je, řekl bych, zrada filozofů zrada vzdělanců vůbec z toho vidím že se hlásíte k noetickému realizmu k objektivismu ano jak jinak člověk který chce jednat jednat prakticky a odpovědně nemůže být subjektivistou Uznávám objektivní svět. Věci mimo nás, věci, které se snažíme poznat, jsou přibližně takové, jak se jeví naší zkušenosti. To je ovšem tvrzení metafyzické. Rozumí se, ale každé jiné tvrzení je také metafyzické. Říkám přibližně přibližujeme se k věcem svým poznáváním, známe je blíž a přesněji než před tisícem let. Budeme se jim blížit víc a víc. Druhé, co je předmětem zkoumání noetického, je poznávající subjekt. Co je to vlastně ten subjekt? Čím poznává? V zajisté smysly a zkušenosti, ale také srovnáváním a pamětí a také rozumem. Ve skutečnosti poznává celý člověk, nejen jednotlivé jeho schopnosti. A dál, která z těch schopností nám dává poznání nejspolehlivější a nejméně klamavé? Podle toho zase máte, rozmanité filozofické školy a spory. Považuje se za poznání jisté a spolehlivé jen to, které můžeme kontrolovat smysly, senzualism, nebo podepřené zkušenosti vůbec, empirism. Jiní ukazují našálivost smyslu a hledají jistotu jen v rozumu racionalism. Jiní přijímají zkušenost i rozum, intelektualism. A jiní zase rozum nestačí, nejistější zdroje poznání jsou nadlidský rozum, iracionalism. Novější psychologie ukázala, jak se ve všem duševním konání uplatňuje i cit, i vůle. I ve svém poznání jsme jimi řízeni, mluví se o poznání citovém, emocionalism a volním, voluntarism. Vidíte, co toho je na vybranou. A vaše stanovisko? Moje stanovisko? Především, jak jsem řekl, nezapomínat, že v poznávání je obsažen člověk celý. Každá radikální noetická teorie, která přijímá jen jednu stránku na úkor druhých, je chybná. Musíme vycházet z poznání, jak se skutečně děje a pamatovat, že všechno naše poznání je připraveno duševní prací nesčetných generací. Jsme všichni této práce účastní, vždyť už od matky přejímáme slovo, řeč. Slovem dostáváme pojmy zhuštěné zkušenosti milionů duchů, tedy psychologie a psychologická genetika poznání místo noetiky? To ne. Psychologie poznání nám může říci, jak poznáváme, ale je-li to poznání pravá a bezpečná pravda, to říci nemůže. Sebe lepší analýza a popis procesu poznávacího nám Nepovědí, které poznání je správné? No, etika není psychologií, nejbrž částí logiky, která se ptá, co poznáváme jistotně a bezpečně. Tož přijímám za základ celé poznání člověka celého. Uznávám rozum. I smysly, uznávám i city a vůli, vůbec celou zkušenost. I citem, sympatií, snahou najde rozumný člověk zrnko pravdy, někdy víc než zrnko. Ale dualismus rozumu a smyslů to ne. Rozum a zkušenost se doplňují pravda, zkušenost smyslová je nespolehlivá, ale je kontrolována a zpracovávána rozumem. Rozumování může bloudit, ale je zase kontrolováno zkušeností. Tedy přece jen racionalism. Také racionalism v obojím smyslu. Nic proti rozumu, nic nad rozum. Zabezpečné a pravdivé považuju ty poznatky, které se shodují se zkušeností i s rozumem. Ale to oboje zkušenost i rozum není nic hotového. Nemáme jich ještě tolik, abychom mohli změřit jejich meze. Naše vědění je teprve. V začátcích, a proto ani naše teorie poznání nemůže být na věčnost. Podívejte se na vývoj poznání. Každý stupeň poznání má noetiku svou. Naše teorie poznání může odpovídat jen tomu stádiu vývoje, na kterém je naše poznání světa. A že to není stádium konečné, to víme jistě. Ale víru v možnost a hodnotu poznání, víru nezvratnou a činnou, měli silní duchové všech věků.